Ahoj, tygři jsou zase na cestě. Dneska se podíváme na koberce do auta. Já to rovnou rozbalím. Má se jednat o polymerové matrace z materiálu EVA. To je nějaký druh plastu, který nesmrdí. Já jsem si vybral tady takovou šedivou variantu, která by měla víceméně ladit. Vidíme, vyzkoušíme, vypadá dobře. Mám tady díly na míru pro řidiče, spolujezdce, zadní sedačky. Pak tady mám zakrytí tunelu. Na to se moc těším, protože tohle elektro je předělaný spalovák a má mezi zadníma sedačkama nepotřebný tunel, na který děti samozřejmě si rádi šlápnou. Pak tady mám zesílení podložky řidiče na paty a lepidlo k tomu. A samozřejmě taky zakrytí kufru. Já mám kufr nestandardní, uvidíme, jak to tam bude pasovat. Ty díly všechny jsou na míru. Já jsem se nedomlouval na nějaký kustomizaci na ten zvláštní kufr, který mám udělaný, tak ale dá se určitě domluvit spousta věcí s nima. Balení se mi líbilo, že je hrozně minimální. Proč posílat nějaký velký krabice nebo nějaký velký neekologický obaly? Je to v podstatě v takové igelice zabalený, ale při přepravě se tomu určitě nic nestane. Tak jdem to vyzkoušet. Tak, vyndáme původní koberečky, které byly k autu, nějaký gumový, a zkusíme to tam nandat. Je to více než centimetr tlustý, je to taková pěna a má to v sobě nějaký vzorek, který si můžete vybrat, kde se asi zachytává voda, bahno a sníh a tak. Podobně jako u těch koberečků, které jsou k tomu autu původně, ale tady si můžete vybrat ten design. Na zadní straně jsou takový suchý zipy, který se přichytí, doufejme, k podlážce auta. Uchycení jinak vzadu je stejně jako u těch standardních koberečků. Tady je zajímavý, že jak je ten kobereček vyšší, tak v podstatě jsou zarovno ty upínací body. Takže tolik nevyčuhujou, to je zajímavý. No, drží to tam. A i je překrytá ta podložka nebo ta opěrka pro nohu. Černá ladí hodně s tím tapecírungem auta, to je fajn. A v mém případě tato hnědá taky ladí k tomu autu, takže to je pěkný. Já jsem si nechtěl dávat nějakou oranžovou, protože neměli tygří pruhy, ale vypadá to pěkně. Jdeme na další místo. Opravdu to sedí na milimetr přesně. Západky zapadají do zámku. Je to trošku větší než ty originální podložky, což je dobře. Tady zkusím trošku ukázat tu strukturu. Jsou tři možnosti. Já jsem si vybral nějaký včelí plástve, nebo jak se to jmenuje. Vypadá to docela pěkně. A fakt to barevně ladí k tomu autu. To se mi taky líbí. Koukneme se na zadní sedačky. Sundáme původní kobereček. Sundáme tady ochranu suchých zipů, která je udělaná proti kusem suchýho zipu. Děti jsou schopní s těma klasickýma koberečkama šoupat nohama.
tady. Vypadá to, že to drží. Tak a teď jdeme na ten tunel, ten mě zajímá. Ten má dva velký suchý zipy. A pasuje na to. No, tady vidíte, co ty děti dokážou, anebo případně psy a jiná zvěř. Tady tohle to neumím zakrýt, ale možná příště. Sedadlo spolujezdce, kobereček standardní taky nemá žádný zachytávací, žádný přidržovací body, žádný způsob, jak by to tam drželo, kromě nějakých takových čudlíků. A úplně to tam nedrží. Takže jsem zvědavej, jak budou ty suchý zipy držet tady. No, a myslím, že to drží dobře. Koukneme ještě na kufr. V kufru rohož sedí pěkně. Necháme to pár dní, trošku to zašpiníme a uvidíme, jak to pak bude vyčistit. Povedlo se nám to zašpinit opravdu dobře. Ale vodou to jde hezky dolů. Tak a je jako nová. Já jsem teda moc spokojen a můžu doporučit.